Takže zdar lidi, vítám vás z dnešního videa. Dneska budeme hrát něco jináčího. Dneska to bude trošku jináčí. Dneska budeme trošku něco jináčího hrát. Takže mám tady jednu hru, kterou už hraju chvilku. A je celkem dobrá, už tam máme 3. level. Tady to máte napsáno i napravo. Takže máme tam levely. Já teďka akorát přináším vajíčka, který se nám potom vylíhnou za minutu, takže... A... Tady máme kejvku. Tady se otevřeme equip, tak upgradeneme. Tak, continue, hop, křížek. Mám tady svého kamaráda teďka. Ten by mi měl pomáhat tady s různýma tady potvorama, co jsou tady. Takže bychom měli dneska. Takže budeme dneska hrát tohle. A už jsem před chvílou natáčel video. Tady jste 100% viděli, protože pokud jste to nevěděli, tak nevím. Protože většina z mých sledujících to ještě neviděla, takže se rozhodně podívejte. A teďka budeme ochutnávat ten Tarry Drink, epický beko. No pokud nám to bude chutnat, tak nejspíš možná některým z vás taky, ale jenom některým, protože jak víte, Tarry Drink, nevím teda, jestli to bude úplně dobrý, ale za zkoušku se nic nedá. Víte co, takže radši to musíme otestovat. Tak jdeme zase upgradeovat na 4. level. Equipped. Tak. Mně se zapla reklama, takže jak tohle dohrajeme, tak myslím, kdy tohle dokončím, bude mít snad co nejdelší. Máda to řve. Já vím, že se na tohle podíváte až next day, protože natáčím to moc pozdě, já vím. What the fuck? Ups, mě to nejde. Nedivte se, to jsme my v Chorvatsku. A mohli bychom si rovnou zahrát Brawl Stars. Kdybyste si mě chtěli přidat, mám, no, i když tohle je bráchův ten účet, no, je na tom lepší, na tom účtu, ale dřív na tom účtu byl lepší já, protože tohle jsem byl já dřív. Jo, postavy vám určitě ukážu, 46 postav jsem měl, já jsem tohle všecko měl. Měl jsem i legendárku, což byla 20. Na 20 jsem ho měl a jedíka jsem měl na 25, ale myslím, že jsem to udělal úplně špatně.
Ale dobře. Jdem si teďka zahrát Brawl Stars. Jinak Kolanka se jmenuju a kdybyste se mě chtěli přidat, můžete. Jsem vám zcela otevřen, takže asi vezmeme na chvíli. Mohli bychom zkusit Briana. Schválně. Jestli on vůbec něco umí. Ten Brian. Mám teďka mimochodem nový účet, kvůli tomu, že ten účet se musel vymazat. Já jsem si nemohl updatenout Brawl Stars, takže jsem ho bohužel vymazal a tím jsem si vymazal úplně celý účet. Účet v Brawl Stars. Takže hraju odznova a kdybyste mě chtěli pomoct, kdykoliv můžete a příští sezónu se k vám můžu připojit na váš klub nebo příští sezónu, protože tuhle sezónu nemůžu se připojit k vám kvůli tomu, že nemám toto. No, příští sezónu prostě budu moci hrát, takže až příští sezónu. A jinak vám přeju hodně štěstí. Pokud právě hrajete Bravko, tak nejspíš jste lepší jak my, ale co s tím naděláme? Můj brácha má 8000 pohárků, Andrej. Ten byl druhý od nás nejlepší. Do té doby, dokud nepřišel Štěpa, můj nevlastní brácha teďka, co je. Tak potom přišel k nám a od té doby hrajeme spolu. Který má 20 000 pohárků. I když Saša ho nemá ve friendech. Takže zahrajeme si asi Golden Barleyho. Ježiš. Už pomalu ani neumím mluvit anglicky. To je dobrý, že? A byste se ptali, kolik mi je let, je mi 13 let. A od této doby začínám natáčet, takže tenhle kanál možná bude existovat celkem dost dlouho. No ty krásu. Jako nemyslím si, že by to bylo úplně nejlepší teďka, ale zase neříkám, že by to úplně nemohli prohrát. 2 česty. Super česty. Dobrý. Tak, a teď je výhra. Určitě. Dobrý, tyk mi kryje. Tyk mi kryje prdel. Dobré, vyhrali jsme. Takže aspoň vidíte, jak já jsem dobrý. No. Tenhle účet bychom mohli už nechat, protože tenhle dobré. Jo, příště, jak bude, teďka má být prej o Vánocích. Nějaký 50 start dropů free. O Vánocích. Nevím sice datum, ale podívejte se na internet. Mělo by to tam být. Takže tak. Máte to na internetu a tak dále. Možná bychom mohli hrát ještě jedno kolo tady tohle, protože Bravko rád natáčím. Jo, a není to kvůli tomu, že tu natáčí spoustu dalších youtuberů, je to jenom kvůli tomu, že Brawl Stars je moje oblíbená hra. Jo, takže tak.
Moje ten Barry se toho nebojí. Normálně útočí. A teď už se začíná. Ty prďo, já jsem se trošku taky bál. Ale neříkám nic Barrymu. Barry měl celkem jakože nevýhodu. Ale mohl se vyhýlovat. Tu žádná. Dobré. Další výhra za náma. A tohle by bylo pro dnešní video konec. A chci vás potom přivítat. Jak budeme mít 50 odběratelů hotových, tak vás chci přivítat na mojem streamu, který začne a budeme slavit ten stream, první náš, takže doražte. Ale až budeme mít 50 odběratelů, takže přeju vám hodně štěstí. Mě nemusíte přát štěstí, vy sami sobě si přejte štěstí, ať se vám daří v životě a na viděnou. Čau.